Ahoj kamarádi a příznivci Valda týmu a vlastně koník. Mnoho lidí se mě ptá, vlastně 2018, že jsem měl tu operaci, takže nemám, prostě nemám hlas, jak jsem mýval, a mám hlasovou protézu. A docela dost lidí se mě ptalo vlastně, jak to vypadá, jak to funguje. Tak vám to chci malinko popsat, nějakou v rychlosti. Takže tohle je ta hlasová protéza, vlastně jak se tomu říká, je to silikon. Vevnitř je dírka, je tam i klapka taková. A teďka jak je ta tyčka dole taková, tak by to mělo být v tom krku. Tohle je vepředu a tohle je vlastně v té průdušnici. Víc hrtanu. Průdušnici to je tady vepředu. No a vlastně já, když potřebuji mluvit, tak vlastně, když se chci nadechnout, tak musím povolit, pustit si vzduch do plic. A když chci mluvit, tak vlastně přitku ten přívod a vlastně tlačí mě to do hrtanu. Skrz tu dírku a jde mi to do nahlasivky, takže můžu mluvit. Takže takhle to vypadá, každý 3 měsíce mě to mění pan doktor. Jsem rád, že mě tuhle to nechal, abych taky věděl, jak to vypadá kloudně, ono člověk to neví, a abych ji mohl čistit. Takže abych ji mohl čistit, když třeba zakašlu a dostane se mi tam len, tak prostě se to přicpe a nedá se to jen tak vyčistit. Takže od toho je ten kartáček a ten taky dostávám a tím vlastně můžu tu protézu vyčistit, abych mohl zase mluvit. Takže vlastně já jenom takhle ji prostě prošťoudnu a takže takhle vlastně já můžu vyčistit tu protézu. No, pak se stává, že takhle, jak to čistíte, tak se stane, že prostě vám začne protékat a vy musíte, máme takovýhle silikony, takovýhle špuntíky, když to vemu, to široký je to, aby nám to nespadlo do krku nebo do plic, proto tam je ta široká část. A vlastně vy tím kartáčkem, tím druhým koncem, já vám to ukážu, vlastně přicpěte tu protézu, aby vám, když se napijete, chcete víc napít, tak ty kapky, aby vám nešly do toho, aby to neprotékalo, pak kašlete. A je to nepříjemný. Takže takhle vlastně my máme ještě takový, když nám to protéká, když nám to vymění, může to trvat třeba i týden. Takže vždycky, když se chcem napít, tak tam musím dát tu zadátku. Tak nám tam vlastně ta zátka drží, je to v krku, takže nám to nemůže ani spadnout díky tomu širokýmu do plic. No a když se chci napít, tak jsem promluvit, tak zatáhnu a vlastně můžu mluvit. To je k protéze a teďka to, co vidíte, tak to je filtr vzduchový, vlastně, abych abych to vlastně chytalo trochu ten prach. A že tuhle nálepku každý den měním, jo, tu si tam vždycky nalepím, to tam může být a pak je tenhle ten filtr. A vlastně já, když chci mluvit, tak ho musím zmáčknout. Když se chci nadechnout, tak ho pustím, zmáčknu a můžu mluvit. Je to takhle vidět, já to trošku mám na cvičení, takže jakoby mě to není tolik vidět. No a vlastně můžu, když zakašlu a náhodou se dostane len na ten filtr, a nejde to jakoby to, tak vlastně já bych pak nemohl dýchat, takže já musím jenom takhle vyměním a cvaknu. A proto mám prostě v různých taškách, v autě jich mám, takže mám tyhle filtry. Tak to je všechno vlastně o té protéze, jak to vypadá, jak to funguje. A ještě ten kanál bude pokračovat. Budeme vám odpovídat na ty otázky, co jste nám psali, jsme rádi. A budeme chodit a ptát se lidí, koňáků, hlavně to je o koních. Takže je to taky hlavně o Valdo i Valda týmu a budeme chodit za kamarádama, budeme se jich ptát, jak trénujou, nebo třeba jak se jim líbilo vystoupení, co by si třeba přáli. Takže můžete psát, můžete si nás objednat, vlastně my vám přijedeme vystoupit a rádi si povídáme s lidma, takže zatím
to pro mě dneska bude všechno, ale těšte se na další videa, už se chcem trošku do toho opřít a budeme mít víc rozhovorů, víc detailů a hlavně budeme odpovídat na ty otázky, co jste nám psali na Facebook. Takže ahoj, Péťa a Valda tým. Zatím.